přátelé, milí rodiče, vážení hosté, dovolte mi, abych vás přivítala na představení divadelním žáků 8. třídy. Je to vlastně jejich ročníkové divadlo a ráda bych tady na tom místě poděkovala vám všem, kteří jste byli trpěliví se svými dětmi doma, ale hlavně teda paní učitelce Monice Zahrádkové a paní učitelce Hance Selešiové, které opravdu mravenčí prací přivedly děti až k jejich dnešnímu a i vlastně na minulém vystoupení v Písku divadelnímu výkonu. Držte jim moc palce, dopoledne se jim představení povedlo a doufám, že i teď večer budou mít ještě dost sil, aby zahráli právě pro vás to nejlepší, co v nich je. Tak vám přeju pěknou zábavu a hezký večer. Naší svatby, slyšná Hypolito, se blíží kvater. Už jen 4 dnů a bude luna, ale běda, jak zvolna staré ubývá. Do 4 nocí 4 dnů se vrouží a 4 nocí mine jako sen. Pak nové luny, stříbro skoucích luk, napětých opět na nebesích, spatří nov naší svatby. Filostráte, běž a zburcuj naši mládež k radovánkám. Křepčení borého ducha vzbuď. Můj námluvčí byl Hypolito Nač a lásky tvé jsem dobil v boji s tebou. Však svatbu s tebou jinak oslavíme. Průvody, divadly a hodování. Uzdrav, velký kníže Téze. Dík Ege, co přivádí tě k nám? Rozlícen přicházím a s žalobou zde na Hermy, na svou vlastní dceru. Pojď, Demétre, přistup. Tento muž si ji měl vzít s mým svolením, můj pane. Pojď, Lysandře. A tento pán oblouznil srdce mého děcka. Milostivý pane, jestliže před vámi tu neprohlásí, že za muže si vezme Demétra, ať starobylé právo zdejších otců, jenž to má mě, naložiti s ní nechá, jak soudí. To jest, zemře hned, jak pro tento případ stanovuje zákon. Co, Hermie, což nevíte, mé dítě, že byste v otci měla vidět Boha? A Demetrius přeci švarný muž. Též Lysandra. Sám sebou bez pochyby. Však jelikož mu chybí otcův hlas, ten druhý musí platit za lepší. Odpusťte, milostivý kníže můj, však prosím snažně, abych měla vědět, co se mi může nejhoršího stát, jestliže za Demetria se nevdám. Buď to smrtí zemřete, anebo se navždy odřeknete společnosti mužů. Tak, raději Rus chci žít a zemřít, než podstoupit svou dívčí nezadanost tamtomu pánovi, v němž pána ctít, by moje duše nikdy nedovedla. Nechte se, drahá, uprosit. A ty, Lysandře, mé právo uznej a ustup. Jsem stejně urozený jako on. Mám stejně majetku a lásky více. Proč bych se já měl svého práva vzdát? Vždyť Heleně se dříve kožívával. Ať mi to zapře. A to něžné dítě teď na klenouny po člověku, jež se ji nabažil a jenž ji zradil. Přiznávám, že jsem to slyšel též.
a hodlal o tom mluvit s Demetriem. Pojď, Demetrie, pojď, Ege. Musím vám v důvěrnosti říci slůvko. A vy, slyšná Hermie, pak snažte se své dívčí touhy přizpůsobit otci. Sice podle našich zákonů, když nijak nám nelze zmírnit, musíte buď zemřít, anebo zasvětit se odříkání. Jak je má, lásko, proč ti zbledla líčka, čím na nich růže uvadly tak rychle? Snad steskem povlázejš dost a dost. Je pro mě skryto v oblaku mých očí. Ach, ze všeho, co o lásce jsem čet, co psáno v románech a historiích, vím, láska vždy se prodírala trní. Buď nerovný byl milujících rod, Té bídy muset planout pro nižšího. buď nerovný byl milujících věk, Té hamby muset vzdychat pro mladšího. buď na příbuzných závisela volba. O peklo, muset volit cizím zrakem. A když už volba byla shodná, smrt či nemoc, válka na ně dotírala, až byla pomíjivá jako zvuk, prchavá jako stín. Máš-li mě ráda, z otcova domu uteč zítra večer a míli za městem, v té Doubravince tě budu čekat já. Můj drahý, ach, přísahám. Zítra nezvrká na tmou, kam prosit, že přijdu za tebou. Dobré jitro, krásná dívko, kam? Já, že jsem krásná, co vás nemá, klam. Vás rád má Demetrius, že jste krásná. Kéž jako nákaza by krása byla, hned bych se vaší krásou nakazila. Víc svět krom Demetria vše bych dala, jen kdybych za to vám se podavala. Svým pohledům mě naučte, ach, jako tolik okouzlil váš čarozrak. Mračím se na něho, on přesto plane. Mé úsměvy tak nejsou požehnané. Já se mu rouchám, on mě zbožňuje. Mé zbožňování mu jen k smíchu je. Čím víc ho nechci, tím víc za mnou slíbí. Čím víc ho chci, tím víc mě nenávidí. Utěšte se, on už mě nespatří. S Lysandrem odtud prchnu na zítří. Vy, Heleno, nám buďte důvěrnicí, až zítra v noci Fébes stříbrolící, v zrcadlech stichlých vod se zlížet bude a do trafrosných perel na stře všude. V tu dobu milosrdnou k milencům my otcovský oba opustíme dům. Pros bohy za nás a buď stráva, kéž té svého Demetria dostaneš. Pojď, Lysandře, až zítra do půlnoci musíme pustem učit své oči. Přijdu, má Hermie. Heleno, buďte zdráva, jakého vy, kéž on vás vyhledává. Jak někdo štěstí má a někdo nemá. Jsem přece krásou stejně vyhlášená. Co je to platné, když Demetrius jediný v Aténách má jiný vkus? A je-li bloud, že pro Hermii třeští, já třeštíc pro něhož jsem ještě větší. Kde jaká tretka ti jak nízká, když milujem se všemi ctnostmi blízká. Než se tak dal krásou Herminou, to bylo přísah, že by nechtěl jinou. A nežli rozhořel se, loňský sníh byl ze všech přísah Demetriových. Teď útěk Hermie mu pošeptám a zítra o půlnoci, jak ho znám, se pustí za ní. Ty má bludná snaho. Dojdeš lidíku, zaplatíš je draho. Však za tam muka budu něco smět, s ním kráčet do lesa a zase zpět.